Takže čau lidi, já tady mám aplikaci BlueStacks, která umožňuje instalovat Androidní aplikace do Windows a díváme se na aplikaci Tamago, což je vajíčko, na které když milionkrát kliknete, tak se vám z něj něco vylíhne. No a protože mě zajímá co a milionkrát kliknout by bylo poměrně obtížné, tady kliknu teďka jednou, abychom viděli, že to číslo skutečně klesne a vajíčko se otřese, tak proč se nějak vajíčko nepohybuje a ne, musí se ho tedy nějak honit, tak jsem si vyrobil clickbota, což je tato úžasná věc. Tady je kuchnutá stará myš a místo levého tlačítka je zde relé, které ovládám Arduinem. Tím mě může myš sama klikat a já si můžu nastavit časovou prodlevu. Mám v úmyslu místo toho mechanického relé tam dát nějaké elektronické, protože takhle to cvaká, takže to dostane nejspíš nějaký transistor. No a tímto já se pokusím odklikat si vajíčko a zjistit, co se vylíhne. Tak nastavil jsem poměrně krátkou časovou prodlevu. Zatím je to takový dobastlený, doprasený, ale nějak to předělám potom. No ale to není důležitý. A já nyní se tady přesměruju do BlueStacku. Sorry za tady toto, nepodařilo se mi rozjet nějaký program, který by měl nějak rozumně natáčet obrazovku. Takže teď tady mám šípku na vajíčku, což vůbec není vidět a já zapojím svého úžasného clickbota do USBčka. Takže za účelem zvýšení rychlosti jsem už odstranil relé a spínám myš, nebo to, co bylo s myši, už jenom přes transistor. A takže teď se vždycky 20 milisekund je zmáčknuto a 30 milisekund není. Jakoby když si představíme to mačkání levého tlačítka a tato červená letka nám tady signalizuje jednotlivé klikání. Dostal jsem se až k omezení, kdy už počítač nezvládal, a takže jsem ho umístil na chladicí podložku a tím se rychlost toho klikání zvětšila a aplikace už to stíhá, protože předtím to bylo tak, jako že se to vždycky zaseklo a pak to kleslo opět a takže teď už se to zmírnilo a už to jde plynule. Tak na vajíčku jsou vidět už nějaké praskliny a tady nám číslo klesá. Takže podle stopek jsem zjistil, že 1000 kliků trvá přesně 1 minutu a 34 vteřin. Takže já se tady teďka převedu na desetinné číslo. Tady je desetinná tečka, která vůbec není vidět. A jdeme počítat dál. Zbývá ještě 930 tisíc. Tak a teďka už tady vidíme v minutách, jak dlouho to bude trvat. No a já to chci v hodinách, takže to ještě vydělím 60. A zbývá ještě 24 hodin a 17 minut, takže já to nechám běžet přes noc a zítra touhle dobou budu chytřejší. Takže máme zase u prvních 100 tisíc, což je jedna desetina. A polovina je za náma. Tak a mám tu problém při zbývajících 423 tisících a 23 kliknutích se mi vajíčko zaseklo. Robot už je teďka odpojen, ale nějak to na to klikání přestalo reagovat. Tady se mě točí kolečko a po restartu aplikace se to nevynulovalo a robot jede dál. Odpojím klikacího robota, nechám si posledních pár kliků na ruku, protože se bojím, že kdybych kliknul jednakrát víc, nebo to jak kdyby robot klikl, tak se vylíhnuté zvířátko zková. Pořád ještě jsem napjat a nevím, co tam vůbec nějaká bude. Je tady 0,49, ale já jsem nemohl jít spát, protože tady musím hlídat. A už tady mám jenom dvojmístné číslo. A já už si připravuju ruku na robota, abych to mohl včas stopnout. A posledních 18 kliků už si nechám na ruku. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a je to. Si snad děláš.